Hojte lidi, tady je Seed. Já vás vítám u dalšího pokračování na naší minisérii ze hry Faster Than Light. Tedy FTL, dáme continue a ještě se vám chci omluvit, že tento komentář točím až po tom, co jsem točil hru, protože se mi nedopatřením dostal pod stejný název jako jiná zvuková stopa pro úplně jinou věc, tudíž jsem ji omylem smazal. Nicméně, minule jsme málem umřeli, vidíte, máme čtvrt, tak, nebo čtvrtku, no jo, asi to je čtvrtka, hápek, nicméně tady se nám objevila jakási loď, odklikl jsem, že s ní nechci mít nic společného a posunul jsem se dál. Tady jsem začal boj s touto lodí, zaměřil jsem si laser na zbraně a Artemisku jsem si nechal nabít. Ale pro jistotu jsem si ji hodil taky na zbraně, protože jsem si řekl, tak mám jenom čtvrt hápek, tak radši si to nechám, že? Protože to bylo celkem riskantní, ale za chvíli si to upravím v obchodě. Takže teď jsme tu loď zničili, vypadali jsme na ní dvě Artemisky. Získali jsme 24 skrapů, tak jsem si řekl, když je tady ten obchod, tak rovnou půjdu. Protože potřebuji samozřejmě opravit loď, fix all. To je úleva. A ještě jsem si chtěl koupit, nebo koupil jsem si kudlanku. Ta je dobrá v boji hlavně. A hodil jsem jí, aby hlídala ošetřovnu, protože ta se většinou hodí. No a už jdu k exitu. Dostali jsme tady jakýsi Heavion kanon. To je ta stanovací zbraň, jakože zastanuje nějaký ty systémy, tedy omráčí, jako na určitou dobu je vyřadí z provozu. A bohužel na aktivaci toho Heavionu jsem potřeboval další dva zbraňový, další jakože dvě weapon power a dvě normální power. Ne, jednu normální power. Nebo dvě, nevím, jo, dvě. Pardon, teď jsem vám to tady ukazoval, že potřebuju dvě tyhlety a dvě tyhlety. No a omlouvám se za to, že tenhle díl je tak krátký, nicméně pokud se vám video líbilo, tak dejte like, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže skončili jsme na začátku dalšího sektoru a čau čau.